českou minulostí. Dobrý den, setkáváme se s vámi a rádi se s vámi setkáváme ve 44. dílu tohoto rozhlasového seriálu, abychom vám nabídli začátek zprávy o jednom velkém lidském životě. Patřil osobnosti, která marně hledá soběrovný formát, a to nejen ve století svém, tedy převážně 17., ale ono to platí do dneška. Svět ji zná pod jménem Comenius, my jako Komenského, což ale nejsou všechna jména, která Jan Amos používal. A když jsme u těch jmen, jmenujeme rovněž knižního inspirátora našeho pořadu Petra Horu Hořejše a Jaromíra Ostrého, režiséra, což ještě není úplná vizitka, neboť na ní chybějí tato jména. Ivana Valešová, František Terfler, Igor Bareš a Josef Veselý. Ano, a teď už jsme všichni. V Nivnickém mlýně, samozřejmě ne v té dnešní mnohem mladší budově, se pravděpodobně narodil 28. března roku 1592. Martinovi a jeho ženě Aně, jejich jediný syn Jan. Kdysi tak vášnivý až tragikomický spor o jeho rodiště nelze jednostranně rozhodnout, protože se nezachovala matrika a ani Komenský údaj o místě svého narození, na rozdíl od svých narozenin, výslovně nikde neuvedl. Když vezmeme v úvahu všechny místní pověsti a legendy, vyskytlo se celkem 15 uchazečů, včetně různých místních lesů, skalek, luk a osamělých stromů, což je dvakrát tolik rodišť, než bylo přisuzováno Homérovi. Paměť každé lidské rodiny nesahá do příliš vzdálené minulosti. Kdo z nás ku příkladu ví, kdy a kde se narodili naši dědečkové a babičky? U osobnosti Jana Komenského by však člověk přece jenom předpokládal více dokumentů. Určitým vodítkem při pátrání po rodišti nám může být příjmení. Komenský. Vlastně by mělo znít Komňanský. Obec, podle které má Komenský jméno, existuje dodnes. Komňa. Sám Komenský uvádí na své mapě Moravy, vydané roku 1627. v Amsterdamu, tvrz a vesnici jménem Komna. Je pravděpodobné, že právě odtud vyšli bezprostřední Komenského předkové. Všechno by bylo jasné a řešitelné hned v zárodku, kdyby to s příjmením na konci 16. století bylo tak jednoduché, jak to snad na první pohled vypadá. Žádné dokumenty tohoto druhu se nám nezachovaly a v tehdejší době takové dokumenty vlastně ani neexistovaly. Trvalé příjmení například v té době neexistovalo. A to nám také velmi znesnadňuje pátrání po Komenského předcích a po Komenského rodině. S pátráním po původu našeho slavného krajana nám pomáhá přední český komeniolog doktor Pavel Flos. Takové příjmení se určovalo víceméně náhodně a dávalo se podle vlastností toho kterého člověka. Například někomu třeba říkali Ráček, protože to byl člověk, který teda vždycky prostě ustupoval jako rak. Jo? Nebo se to příjmení dávalo podle místa, odkud ten člověk pocházel. Například slovo Komenský, nebo tedy příjmení Komenský, pravděpodobně poukazuje na původ Komenského rodiny z vesnice Komní. Je tedy zachováno v materiálech o jeho dědovi přízvisko Komňanský, z kterého se tedy potom vytvořilo Komenský. Tím ovšem nechci říci, že by Komenský tedy pocházel sám z vesnice Komňa nebo Komna, ale jeho rod nebo jeho předkové zde nějakou dobu žili. Kdykoliv se vážně uvažovalo o Komenského rodišti, padala tři jména. Komňa, Uherský Brod a Nivnice. Komňa, jak to vypadá, přichází v úvahu jen jako místo, podle kterého si říkali členové rodu, a to jen někteří. Je zajímavé, že Komňu uváděl Mikuláš Drabík, Komenského přítel a spolužák, jako jeho rodiště, ale zřejmě se mýlil. Zbývá Brod a Nivnice.
Pro Nivnici hovoří fakt, že se Komenský během svého života podepsal celkem 22krát jako Nivnický. Nejčastěji ovšem v latinské podobě, to znamená Nivnicensis, Nivnicenus, Nivanus. Zatímco pouze jednou přidává ke svému jménu připomínku Uherského Brodu. Huno Brodensis, Uherskobrodský. Ano, jednou se tak skutečně podepsal, ale jenom jednou. Jméno Nivnický užíval hlavně v mladším věku. Důležitým argumentem pro Nivnici je i okolnost, že se pod tímto jménem zapsal při vysokoškolských imatrikulacích na univerzitách v Herbornu i v Heidelbergu, při kterých studenti udávali obvykle latinským příjmením své rodiště. A co podpis Komenský? Toho začal Jan používat až ve své literární tvorbě, to znamená po roku 1620. Comenius Huno Brodensis. V českém překladu? Komenský Uherskobrodský. Tak se Jan podepsal prvně v jednom sborníku vydaném začátkem 50. let v Blatném Potoku. To bylo za jeho pobytu v Uhrách. Což nemusí ještě nic rozhodujícího znamenat. Daleko vážnější je návrh náhrobního nápisu, který byl pořízen podle instrukcí Daniela Komenského. Daniel byl Janův syn. Na tomto návrhu bylo uvedeno, že se Jan Amos narodil v Uherském Brodě, a to slovy Natus Huno Brodensis. No, ale komu věřit víc, synovi, který se mohl splést, nebo Komenského vlastnímu podpisu? Naprostá většina dnešních badatelů se přiklání k názoru, že Komenský přišel na svět v Nivnici. Kdyby však tehdy platila stejná pravidla jako dnes, totiž že dítě dostává příjmení po svých rodičích, případně po jednom z nich, většinou po otci, tak by se chlapec, narozený 28. března roku 1592, jmenoval ještě úplně jinak, než jak ho známe dnes. A jak? Jmenoval by se Segeš. Stopy, které nás teda vedou do dávné minulosti, když tedy pátráme po Komenského rodině, které nás přivádějí k roku 1492, kdy tedy nacházíme první zmínky o rodině Segešů, z které tedy Komenský pocházel. My jsme tento fakt ovšem neznali. Teprve v roce 1910 se ukázalo, že rodina Komenských souvisí s rodinou Segešů, ba že termín tedy Segešově platí pro rodinu Komenských a že termín nebo název Komenský používal vlastně jenom Komenského otec a sám Komenský. Máme to potvrzeno jedním velmi zajímavým nálezem, a to velmi nedávným. V autobiografickém materiálu, který se jmenuje Clamores Elie, Komenský přiznává, že tedy pochází z rodiny Segešů. On se totiž chtěl do této knížky podepsat, tedy někomu věnovat. A napsal tam, věnuji tento spis vlastní své milé matce moravské, Jan Amos Ko, napsal jenom Ko, to přeškrtl, a vzpomenul si a napsal Segeš Nivnický, po otci zvaný Komenský. Čili zde se dotvrzuje to, že Komenský používal tedy toto přízvisko po svém otci, ale že v podstatě tedy jde o rodinu Segešů. Ve vesnici Komni žil někdy kolem poloviny 16. století Fojt jménem Staněk. Staněk je domácká podoba jména Stanislav. No a Fojt, tohleto slovíčko k nám připutovalo z němčiny a znamená správního úředníka a zároveň soudce. Městskému Fojtovi se říkalo Richtář. Komňa spadala pod Světlovské panství. Staňkův otec se jmenoval pravděpodobně Jan a i on působil ve vesnici Komni jako Fojt. Jan to byl dědeček Jana Amose. A jeho syn Staněk byl ve vztahu k Janu Amosovi jako strýček k synovci. Jan a potom Staněk, ale jak dál? Jan
tedy Komenského asi dědeček Jan, zřejmě používal příjmení Segeš. Segeš. Jakého může být původu toto jméno? Není to úplně stoprocentní stopa, ale Segeš může naznačovat, že šlo o rodinu, která přišla na Moravu ze sousední uherské horní země. Tedy z dnešního Slovenska. Dvě slovesa v dnešní maďarštině znamenají jednak zavázat se smlouvou. Jednak to může být utéci, uskočit. Takže Segeš bychom mohli vyložit jakože šlo buď o člověka někomu něčím zavázaného, nebo o utečence, běžence. Jsou i jiné výklady. Jeden z nich tvrdí, že Segešové, po případě Seješové, je stará moravská rodina, která žila na jihovýchodní Moravě už od 15. století. No, Maďaři ti zase prohlašují se vší vážností. Komenský to je dar maďarského národa spřízněnému národu českému. Což je asi hodně přitažené. Za vlasy. Komenský sám nikdy o nějakém uherském původu své rodiny nemluví. A to ani v době, kdy žil několik let v Uhrách, v Blatném potoce neboli Šárošpataku. Tam se asi maďarsky naučil? Ale že by tuto řeč ovládal předtím, o tom není nikde ani zmínka. Jeden nepřímý důkaz, proč tomu tak nemohlo být. Světlovské panstvo by asi těžko ustanovilo na moravské vesnici fojtem cizince, nebo dokonce člověka, který by neznal domácí jazyk. Není však vyloučeno, že Komenského předkové skutečně mohli doputovat na Moravu ze sousedního Slovenska. Zmíněný fojt Staněk, dočítáme se o strýčkovi Jana Ámose v monografii profesora Josefa Polišenského, která právě o Janu Ámosu Komenském pojednává. Zmíněný fojt Staněk není nikde jmenován ve spojení se jménem Segeš. Na vsi víc fojtů ovšem nebylo a označení jeho úřadu vrchovatě stačilo k jeho identifikaci. Fojt Staněk zemřel roku 1604. Z dvojího manželství po sobě zanechal nejméně 4 syny a 3 dcery. V úřadu fojtovském ho následovali synové Adam a pak Martin. Teprve někdy kolem roku 1638, když z jakéhosi neznámého důvodu Martin přestal být fojtem, vrátil se opět k rodinnému jménu Segeš. Musíme se ale vrátit k fojtu Staňkovi. No, začínám pomalu ztrácet v těch příbuzenských propletencích orientaci. Ale pokusím se. O fojtu Staňkovi jsme si říkali, že to byl strýček Jana Ámose. A tenhle ten Staněk měl bratra. Jmenoval se Martin a to byl otec našeho Jana Ámose? Přesně tak. Tatínkovi Martinovi se až do roku 1604, kdy zemřel, platili podle zápisů z dochovaných purkrechtních registrů dědiny Komni splátky z jeho podílu na rodném gruntu. A tento Martin se tam uvádí už s novým příjmením. Jakým? Jako Martin Komenský. Když na ten problém půjdeme logicky, mohl se tak začít jmenovat teprve tehdy, když se z Komni odstěhoval. On se mohl odstěhovat nejenom z Komni, ale z celého světlovského panství. Komňa patřila pod Světlov, Nivnice ležela na panství Ostrožském, Uherský Brod na panství Brodském. Komenský patřil k takovým středně zámožným vrstvám tehdejšího měšťanstva. Už tedy Komenského děd byl pravděpodobně zámožný člověk, jmenoval se Jan Segeš, ten ještě tady měl to jméno Segeš. A tento muž právě přešel z té Komni, kde nějakou dobu tedy Segešové komenští žili, přešel z Komni do Uherského Brodu, byl velmi zámožný. A Komenského otec, který se jmenoval Martin Komenský, byl sám také velmi zámožný, je doloženo, že měl tedy pravovárečný dům tady na Rinku, na náměstí, to znamená dům, kterému bylo povoleno tedy vyrábět vařit tedy pivo a měl také dva vinohrady v Blatnici, což tedy ukazuje na velkou zámožnost Komenských, protože vinohrady v Blatnici byly velmi drahé, jelikož půda tam byla velmi dobrá a víno pochopitelně také velmi dobré, tedy ceny vysoké, nicméně Komenským tedy patřili dva vinohrady tedy v Blatnici.
Komenský tedy v tomto prostředí vyrostl a žil zde tedy v otcovském domě na náměstí od svého narození asi tedy do roku 1604, jak tedy sám udává, kdy tedy Komenskému zemřel jeho otec Martin a také jeho matka Anna, a kdy Komenský svými sestrami, měl 4 sestry, byl dán na výchovu ke své tetě Nohálové do Strážnice. Na okraji listiny, kterou se povolovalo zřízení bratrského hřbitova v Uherském Brodě, si Jan Amos Komenský připsal tato slova. Na kterémž hřbitově uprostřed při kaplici pohřbený leží Martin Komenský, vlevo při něm k němu přiložena Anna, manželka jeho, a zatím Lidmila, pak Zuzana, dcery jejich. Tedy Komenského rodiče a jeho sestry. Což poznamenal paměť rodičů svých, sobě připomínaje Jan Amos Komenský léta 1670. v únoru Amsterdamí hospes. Poutník nebo cizinec v Amsterdamu? Poutník Jan prožil zřejmě velký kus svého dětství v Uherském Brodě. Jeho otec je tam uváděn jako člen jednoty bratrské, člen cechu nákladnického. Ano, nákladník, to je slovo, které v češtině už vymřelo. Znamenalo osobu, která nesla náklad na určité podnikání, z něhož měla zisk, například nákladník dolu nebo nákladník hor viničních. V případě Janova tatínka šlo zřejmě o ten druhý případ. Rodina vlastnila, jak už jsme slyšeli, dva vinohrady v Blatnici pod svatým Antonínkem. Tyto věci jsou pro nás skryty tajemstvím a můžeme se o Komenského dětství něco dohmátnout z velmi roztroušených zmínek, které tedy Komenský zanechal ve svém díle. Bohužel tyto zmínky se týkají Komenského věku až tak od, řekněme, 12-13 let. Jediná zmínka Komenského, která by se týkala jeho pobytu v Uherském Brodě, to znamená jeho dětství, to znamená od narození do 10 nebo 12 let, je taková vzpomínka Komenského na jedno kázání, které zde měl jeden bratrský kněz, který dokládal, že dobrý manželský život vede i k vysokému věku a udává nějakého bánovského rodáka, který tedy byl znám tím, že velmi dobře v manželství žil a dožil se asi 100 let. Čili tedy tato zmínka Komenskému tedy nějak zůstala v paměti. Jan sice osiřel. Pravděpodobně ve 12 letech zemřeli Komenskému rychle po sobě, zřejmě na epidemii, oba rodiče a dvě sestry. Ale nouzí asi netrpěl, protože sousedovi Kozákovi, který se stal patrně poručníkem nezletilého sirotka, pro něj chodili peníze z Komní. Ano, to byl podíl z gruntu, který předtím dostával otec Martin. Tyto roční peníze dostávali kromě něj ještě jeho dvě sestry, které zůstaly naživu. Obě byly provdané, s původní rodinou nežily a tak zřejmě epidemii unikly. Jan dostával z otcovského podílu skoro 50 zlatých. Velmi zajímavá zmínka potom, která se ovšem týká Komenského dětství až tak po 12. roce, se nachází v jeho spisu Labyrint, která nám právě ukazuje, že Komenský byl asi docela obyčejným, tedy mladým jinochem, který měl své problémy dospívání. Komenský se totiž říká, že když se mu začínal jevit rozdíl mezi dobrým a zlým, to znamená, když začal nějak rozumově dospívat, takže tedy jak si chápal potřebu rozhodnout se pro nějaké zaměstnání. Komenský tedy pravděpodobně odchází do Nivnice. Jsou jakési takové zmínky v pramenech, že dokonce mu zde byly po jeho dědovi odkázáno jakési minářské náčiní. Čili je možné, že se tedy zde Komenský zabýval tímto řemeslem. Ovšem nic konkrétního o tom nevíme. Víme jen to, že Komenský pravděpodobně různá řemesla zkoušel, nebo že tedy procházel různými zaměstnáními, pravděpodobně která teda byla spojena tedy s jeho pobytem v Nivnici. Co to ovšem bylo, nevíme. Komenskému se žádné z těchto tedy zaměstnání nějak nezamlouvalo a pravděpodobně už v tomto věku velmi toužil po nějakém vyšším vzdělání, kterého se mu nedostalo,
protože ve Strážnici tedy chodil do školy jenom rok a tam se naučil jenom těm základním věcem. Dá se předpokládat, že číst a psát se naučil už v otcovském domě a tam tedy, že tyto věci byly rozvinuté. Ale to základní, to znamená naučit se latinu, která otvírala vlastně cestu k tehdejšímu vědění, protože většina spisů vědecky byla psána v latině, tak toho se mu tedy nedostalo a potom tedy velmi toužil. Je tomu právě 20 let, vzpomíná Jan Ámos s odstupem času. Co jsem poprvé pocítil touhu a potřebu usilovat o prostředky, jak usnadnit vědeckou práci. A k tomu mi dalo podnět mé vlastní neštěstí, které mě běda oloupilo skoro o všecka léta mého jinožství. Byl jsem ještě chlapec, když mě zemřeli oba rodiče. S pozdělostí poručníků jsem byl tak zanedbán, že jsem teprve v 16. roce svého věku okusil základu latiny. Dobrotivostí boží se přesto stalo, že přirozená chuť do té míry podnítila žíznivou touhu, že jsem se od té chvíle nepřestal snažit a pracně usilovat o to, čím by se dali napravit škody ztraceného věku. Bylo to pro něho asi velmi těžké, protože neměl rodiče a rok chodil na školu do Strážnice. Od roku 1604 do roku 1605. Tam tedy bydlel u své tety Nohálové, jak jsem říkal, a tam také zažil první hrůznou válečnou zkušenost, když v roce 1605 napadly bočkovská vojska Strážnici, těžce ji splundrovali, zapálili a Komenský spolu tedy s ostatním obyvatelstvem uprchl za město a s hrůzou pozoroval toto drancování. Bočkovci to byli příslušníci uherských vojenských jednotek, které napadly Jižní Moravu a proti kterým tedy moravští stavové nebyli schopni zorganizovat rychlou tedy vojenskou údernou sílu, takže jim byla dána jakási příležitost, aby tedy Jižní Moravu drancovali. Bočkaj, to nebyl pro nás žádný Žižka, jak se o něm zpočátku zpívaly písničky na ten způsob. Ostatně ani Žižkův rejstřík nebyl, jak víme, zcela čistý. Nájezdy uherských hajduků byly ničivé. Hynuli při nich lidé, ženy a děti byly odvlékány do otroctví. Nejhůř to odnesla jihovýchodní Morava. Začátkem května roku 16.5. vyplenili Bočkajovci Strážnici, kde žila teta sirotka Jana Zuzana Nosálová, u které Jan bydlel. Při jiném vpádu byl zničen dvůr, který Jan zdědil na předměstí Uherského Brodu a který pak několik roků ležel jako požár v sutinách. Byl zničen i jeho strážnický domov a dočasně rozehnána strážnická škola. Myslím, že Komenský ve svém spise Svět v obrazech, Orbis Pictus, nám přiblížil možná i své dětství. Je zde totiž obrázek dětských her. Vidíme tam chození na chůdách, vidíme tam, že se mládež bavila třeba běháním štafet, nebo takovou tou běžnou honičkou, jako routejna schovávanou. Komenský pravděpodobně své dětství velmi hluboce prožíval.